Dělení číslem 10, strana 16, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte podíly. Pozor, to si potrhnu. Na to, abych nezapomenul. Tam bude nějaký fígl, takže ještě jednou. Podíly, které jsou větší než 4 a zároveň menší než 10, vybarujete žlutě. Fajn, k tomu se dostanu, nejdříve vypočítejte. Které číslo musím vynásobit 10, abych dostal výsledek 10? Pomůže mi dělení, když takhle zezadu vydělím. Tady vám příklad 10 děleno 10 rovná se 1. Jedničku musím vynásobit 10. abych dostal výsledek 10. Které číslo vynásobím 10, abych dostal výsledek 20? Pomůže mi dělení 20 děleno 10 rovná se 2 a už to tam dosadím. 2 x 10 rovná se 20. Tady z druhého sloupečku, které číslo vynásobím 10, abych dostal výsledek 60. 60 děleno 10 rovná se 6, proto 6 x 10 rovná se 60. Stejně tak, které číslo vynásobím 10, abych dostal výsledek 70. 70 děleno 10 rovná se 7. Dosadím 7 x 10 rovná se 70. Tak, tohle by bylo pro ukázku, a ale pozor, podíly. Takže, co to je podíl? Podíl, dělenec, dělitel, podíl. Aha, to je udělení. Takže, mám vybarvovat podíly, čili výsledky dělení. A to je tento sloupeček a tento sloupeček, které jsou větší než 4 a menší než 10. Takže, co jsem zatím vypočítal, tak větší než 4 a menší než 10 jsou pouze tyto dva výsledky. Já se pro jistotu podívám na řešení. Ano, trefil jsem se v těchto dvou výsledcích, takže pozor, tady je napsáno podíly, které jsou větší než 4 a zároveň menší než 10, vybarvěte žlutě. Pozor na to,